Tak čau ty lidičky, vítám vás u dalšího nového dílu, to je brzy, co? Tady je Honza Milan. Jo, zase tady na novým serveru. Jo. Jak je to? Tom a Jerry, nebo jak Tom se to jmenuje? Tom a Jerry a Jerry and Harry a Jerry. Hej, tam je Minecrafták vzadu, dívej se. Kde? Ty se otočíš o 180 stupňů. Jo, dneska jsem šel po ulici a tam byl takový týpek, trošku obézní a vypadal jak Minecrafták. Minecrafták? A nebyl to Minecrafták? Ne, tak co Milan, co si zahraje? Už jsme tady dlouho nebyli, už je tady zase nějaké nové lobby, takže bychom to mohli vyzkoušet. Parkour, tak to já už nevím, máme toho dost. Zahrajeme. Build, Spleef. SGčka? Survival Games? Jo. Tak se podíváme, co tady moje pěknýho. Uva, ty jsi rychlík. Já vím. O, počkej, ty jsi tu. Počkej. Kaj si. Tu k tomu lobby. Jo, tak čekej. Už jsme to tady kdysi hrali, že? Ale už jsem zase pamatuju. Jo. Tak kolikátku? Žádná není volná. Aha. Tarik, 20. Dobře, klik. Klikám a to nejde. Aha. Tak počkej. No, spojení bylo ztraceno, mě to vykoplo. No jo, tak ty jsi killer. Asi zas, že jsem tam klikal dlouho. Nebo nechceš zahrát normálně kaslický Hunger Games, anebo zůstanem tady? Já nevím, na to nemám nervy asi. 15, už bude plná. Nechceme to tam pustit. Tak zahrajem Hunger? Počkej, ne. Proč mi to furt jako kope? No, protože jsi tam hodně klikal asi. No a? No tak jdeme na jináčí server, takže Tom a Jerry, serem na něj. Serem na něj a zahrne si Hunger Games, jo? No, ale řekneš mi mapu. Jo, ty nemáš IPčko? Nemám IPčko. Dobré, tak počkejte, my se přepojeme do Hunger Games, jasný? Tak zatím češť. Však ty vypínáš natačení? No, tak jo, tak musíme dát jiný server, ne? Tak na co? Tak to je jedno, ale mluvit můžem, že jo? Aha, tak jo. Ale já nevím, si změní rozlišení, ty vole. Chápeš? Jak to mám risknout, když já to mám přes celou obrazovku, chápeš? Jo, ty máš to přes celou obrazovku, no tak ty si lama, ježíš. Dobře, mi to stopne a za chvíli se spojíme, jo? No, češť. Tak jo, čau. Tak jsme tady. Počkej. Čau ty lidi, tady je Honza, Milan a Franta. No, ahoj. Zas tady máme Františka, ten se nám tu vetřel, že už plakal, že chce hrát s náma, že jo. Tu už se hraje? Ano, se hraje, šel si pro kapesní, kurňa. Ježišmarja, počkej, se hraje, a kde jste, hoši? Ej, ty jsi šel, takže Grok. Jo, že jste robokopití všichni. Co? Že jste robokopové. Nejsem, já jsem Chuck Norris, nejsem robokop. A natačíš? Jo, natačím. No ale já nevím, pak můžeš mi říct, že jsou radnice, Milan. Minus 11 a minus 56. Minus 56? Jo. Dobré. Věřím, kde za tebou. Minus 11 a 56. Minus 56? Jo, ježišmarja, ty hlubí, tam minus 11. Jo, už tě mám, hňupe, neřví. Já beru houby, tak si tam hlídej. Já jsem za houby. Jo, tak sbírej houby. Vydám meč, no, čas na houby. Dělej mečíky, jo, ať máme čím tady mečíkovat. Tak čeky to, zkusím hodit rychle. Kamene. Ježišmarja, tu něco vybuchlo. Jak to jsou ty tvoje petardy. Hoši, pojďte za mnou do té díry, já mám pro vás meči, kamene. Já už mám dřevěné. A já ti mám, dám kameny. No, tak. Já železo berem, hoši, berem železo. Tu. Nás. Na co jsem udělal tři dřevěné, když nechcete dřevěný? Tak to už máš mít dávno železné, kurňa. Bože. Tady jsou dobré. No, tady bychom mohli zůstat. A tady jsou nějaké. Mám udělat ještě krumpače, hoši. No, udělej. Já bych si hlídal prdel. Kde, Milan, pojď tady k nám, protože oni tady za chvíli doběhnou. Já jsem tady nikomu. Nekryte, hoši, mám pro dva už. Já bych šel radši trošku nahoru, protože... Ne, já bych tady vykopal to železo. No tak vykopejte, ale oni tady jsou někde poblíž, chápeš? Ale to je jedno, neřeže, pojď. Už jsou tu. Tady bacha. No tak... Tady vedle vpravo.
Vidíš je? Jo, tak pojďme. Dobrý, jsem ready. Tak pojďme je zrubat, pojďme je zrubat, pojďme. Ostrava. Ty vole, tu je tmo jak prdeli. Tady se nejebete. Kurva, Honzo, ty co je? Bože! Já jsem ho načil a ty jsi ho měl dorazit. Já jsem ho načínal, já jsem ho dorazil, pak mě zabil hey, asi. Hej, to je cheater, kámo, já jsem ho jebl 50krát. A co mám říkat já, ježišmarja, já jsem kolik ho... on má hapeček? Nevím. No já jsem se spojil na Gameroof server, jak jsem tak vypadl, no tak dej tak, další číslo. Tak čísla. To mám lívnout, hoši? No určitě. No asi jo, ježišmarja, ne? To je týmová hra. Proč skáčeš do té tmy, já jsem tam sotva v prd viděl, vole. Ale bože. D8. D8, vole, to je jak... To je jak ulička, jak jsi tomu říkal, jak temná ulička, vole, smrti. A on tam skočí do toho. No, minuta 38. Čak na rys vidí betně, že ono. No ty vole, tak tu spíš. Ještě se tam sekal jak, vole, jak... Magneťák, to je tma. Kdo se sekal zase? No, ty jsi tam sekal, vole, já jsem měl strach tě do té buchnu. Možná jsem tě já dorazil trošku. Já jsem se nesekal, ty jsi tam lítal jak Titer League, ježišmarja. Tyjo, to trvá už roste až do výšky, člověče, drsný. Jo. A když to, ti můžu říct, když třeba tě nahání zombík, ty se do něj schováš, tak on tě přehlídne. Jaký je kit, prosím vás, mi řekněte. Stomper, dej si Stompera, ne? Ačka, jak se to tady napíše vůbec ty kity? Stomper. Já to vím a co dál mám kliknout. Klikni na tu druhlu, Honzo. Ty ale to už mám Stompera. Ale Honza, český, jo. Na tebe musí. Jo, Stomper a na no. Oheň, ne? Jo. O, to jsem chtěl vědět, ten oheň, no. Ježišmarja, bože. Ježišmarja, on ne... Hej, tam je napsané play disky, bože. A on neví, ty vole. A to co, skáče nebo to tlumí pády? To prostě... Padneš a nezabijej se, jsi čulá. Tak to je pro mě zabijej. Jak stvořené. Možná to byl tvůj oblíbený kid, ježišmarja. No, tak já vím. Takže zase... nervy máme zase v kýblu, no, takže... Zase jsem se rozčilil. Tak, hoši, nesmíte se mačkat, nesmíte se skákat do temných uliček a... Co ještě? Ne, ty bojuj příště, já nečum jak... Já jsem do něho lupal, až jsem skočil na Gameru server, vole. Čululu. Ferda tady hoří. Hoši, bychom mohli příště natočit ještě to? Ten Hexit. Takže kde je Milda? Tam je, tam. Pojďte za mnou, pojďte za mnou. No, já 20, vidím 20, 30, dobrý. 30 a 5. 30 a 5? No. 30 a 5. No, tak já běžel za Honzou. 30 a 5 a nic, vole. Dělej. On to od oka tam střílí, vole. 30, počkej, 30. O, tak už 60 a 9, ježiš. Pojď za mnou, Honzo. Dobre, už ho vidím, asi šel do toho stromu, už tam asi rube stromy, ne? Jo, tu není. Tady čumět na polu asi, ne? Já posekám trávu, jo? Nejsekám, co chcete. Ne, karatista. No, pojďme, já mám dříví a pojďme už si udělat kamene. Dobré, na, takže Ferda... Tam je, tady, pojď za mnou. Jdeme. Pojďme do Dury. Jdeme tě, hej, tu jsou i nové stromy, jak to drsne, hej, už bychom si mohli zadat klasický Minecraft, protože bych znám páru. Hej, ten klasický se mi moc nelíbí, mě to přijde také obyčejné. Takže Rubej, vole, tady je velká grupa, vole. Jo? No. To je pod náma, tak. Chtělo by to meče. Tady máte, dva meče, tady máte dva meče, takže když tak rubejte a já budu dělat klid. Honza má dva. Já mám dva? Tak. Já mám jeden. Tak někdo má. Milo. Tak já mám ten druhý asi. Nemůžu dělat tisíc věcí na jednu. My ho neulechtáme tím normálním mečem. No. No, tu máš krompáč a udělej kamene. A já nemám dřevo, hej, prš já tak... Já mám dřevo, ježišmarja. Ty ho hodím, ne? Ojši, já se spadnu. Tady uhlí, pojďte utěžit uhlí. Oši, je potřebuji tady postavit cestu. Já potřebuji postavit cestu. Ale ti seru na cestu, furt. Drž se u nás, prosím tě. A ty vole, jsem parkourista. Bacha. Hej, bacha. Zapte ho. Mír, živě, mír. On to za tebou kamenný meč. Brno. Jo, jdem na něho. Hlavně do sebe ne, v klidu, on nic nemá. To by bylo v prdeli, když jsme ho nevěděli. Jo, tu máš, Milo. Tady, dole, dole, pojďte dolů. Já sundám. Jo. Víš, no, zase do temné uličky? Hlavně ne do sebe, jsou tu dva. Ačka, my jsem jedno, mladý. Jedno, všechny. Já nemám kamenný meč, ale. Dobře. Ači, je to dobrý, Milo, tobě jsem házel. A tady ještě hodně, Matruše. Hej, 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 Milo. Co? Máš.
Já už mám od nich. Hoši, dívejte, já uklidním situaci. Rožní. Ty prosím tě, kde máš kartovací pednu, ty čulo. Nemáme hoši, ani... tady to bude naše základna. Tady ty vole, tu postavíme nějakou farmu. No jistě. To ne. Tak jo. Bluf, tak. Hoši, udělám železné meče, když postavíte troubu. Tu udělám. Tvůj úkol je najít uhlí. Já potřebuji nějaký krumpáč. Já tě prdím, já hledám železo. No jo. Měli bychom být společně, hoši. No, tak tady já mám menší... uhlí, já mám jedno uhlí. Doufám, že to nebyl žádný fanoušek, co nám dával to jablíčko. Vacha, mastího. Dobrý. Já jsem do něho třikrát sekl a vyhodil jsem meč. No, jsi tak, mi popral. A, dobrý, já mám. Hezky, já mám bavlnu. Takže. Bacha, je tu tady někdo? Je to Milan nebo kdo? Ne, hej, bacha, to je bubák. Hej, to je bubák. To je debil. To je debil. To je čulové. Tak kačka, tak aspoň nějaký krumpač mám, tak tady to porubu. Víc troubové, že to on není přišel moc. Nějak zhora, že? On se prokopil. Jo, on se prokopil. Tak kačka, na to máš, Honzo. Já tam nám hlínu. A co ti je hlína? Tak volej, tu nespadne do žumpy. No, a nebo jistě, počkej. Jistě. A ne, spíš otevři. Otevři a uděláme díru. Tak, hop. Tak, Milko. Tak, on tam doufám spadne. Ty já máš... nevím jak vy, ale já už mám nabrnění. Tak, to je dobře. Se podělíš. No, nemám. Tak a co mi počkej, dal jsem ti ten meč? Nedal. Já mám všechno. Já mám uhlí. A kde ten Ferda? Milda je. Tak jdem za Milanem? Tu byl naposled. No, a teď se budeme tady. Tak co, já myslím, musíš jsme... počichu na něho. Jo. Ty jsi šel po vodě dolů? Nevím. Nekecej, Milan. Tak to tu je iron. No, ale čím to porubu? Ty nemáš? Nemám dřevo, ale já mám jen klasický. Krumpáč. Tak já ti udělám, neboj se. No a ten Milan nikde jako. Já jsem tady. Nemusíte mít strach, já vás vidím. Tak mi hlídej, prdel. Já bych si potom chtěl udělat ten kibl, to je nejlepší. Jo, ať můžeš podpalovat, co? Aha, to je prostě OP akci. Dva, já nemám kartovací bednu. No tak pojď k nám, ne? Pojď k nám. Milo, na základně jsme nechali jednu. No, já to vím. On ví. Já se mi nevzal. Creeper! Ty vole, čum, hej, pozor. Já myslím, že to jsou hráči. Tankuju ho. Dobrý. Ty vole, ale mě zabil Creeper. To je škoda. Počkej, tu je něco, Milan? To je Milan? Milan, ty jsi někde pod náma. Ej, bacha, někdo je nad vama je někdo, bacha na to, kluci. Jo, vidím, dva, vidíš, jo, Honzo? Ne, tam, no. Pojďte za mnou, já jsem pod vama, to jsem já. Já mám toho plno, uděláme si trubu. Tak nečupej, Milo, já tě nevidím. No, však stojím, ježišmarja. Já tě nevidím. Tak čum na druhou stranu. Tady někde, pojď tu. No, tak co? Tě hledám. Franto, vidím tě, otoč se dozadu. Já už tě vidím. Tam bylo něco. No, pičo, mě zabije zombík, čumím na vaše niky a tam je, vidíš ho? Co tam máme prokopat, nebo jak? On čel tudy má ten zabiják. Já už ho vidím. Jo, zabijím dva zombíky. Máte nějaké maso? No, udějte, pec. Já tu máš, Milo. Zde. Dějte pec. Hezky. Více, já mám 30 železa. Já mám 6. Vlastně by to chtělo rozsvítit. O, zlato. Hej, máme jenom... Nemáme kartovací bednu nebo co? Já mám. No tak ji polož na zem, ne? Vy jste ji tam nechali. No, no ještě tak máš co dřevo, ježišmarja. Bacha, je tam někdo nahoře, bacha. Pojď zpátky. Jo, jsou tam. Hej, pojďte, čupněte se tady. Hej, vy tam zbuďte a já jim dám zezadu. A tam bude. Už jdou.
Běžte. Co tu bylo? Ty vole. Paká, Franto, za tebou. Mě to někde portlo, hej. Kde portlo? Já jsem v nějaké skleníku. Nebojte. Co to bylo, hej, vole? Hej, jsem taky. Jsem ve skleníku, co to bylo za blbost? Hej, tady se vydrží víc, nebo já nechápu. Vole. Já jsem ho šestkrát buchl, no. Já taky. Ty, já jsem byl v nějakém skleníku. Oni tu mají možná nějaký kit, že mají více HP, nebo já nechápu. No. Já nevím, já jsem byl ve skleníku, já nevím jak vy. Dáme to ještě, já nevím, 17 minut a 17 to. Ale žádných 17, ty posero. O, to bude mít půl hodiny tenhle díl. Tak hoši, B... B6? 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 Jo. A je to evropský? Jo. Tak pozorom. Není, to je brazilský, ježišmarja. Si. C3. D3. C3. D jako debil a 3. Aj jo, jo. Tak jo. Já si teďka počtu ty kity. Hoši, mě to tam nechce pustit. Je to tam teďka kiklo jako. Mě tež. No, tak to máte smůlu. Já už jsem tam, dobrý. Mrzí mě to. Počkej, jako. Server is full, hoši. Tak to nejde, vypadněte od tama. To je prdeli. to musí být rychlá akce. Ach jo, takže kde máme evropský, tak C3 no. C3? No já jsem to říkal, jo. Já za to nemůžu, že Honza je pomalý. 14 vteřin, hoši. Stíháte? Ty vole, já to možná stínu. 9, 8, 7. Pojď. 6, já jsem tam. 5, 4, 3, 2, a kit nemám. No, já jsem si ho nestačil vybrat. Oh my god. Jo, Milana vidím. Hej. Honzo, víš, tak ten skočil před nás. Ty, já jsem se díval a to je taky kid, že to jak uvidíte enemy, tak on se na chvíli nevidí do ní. Aha. Takže. Ale hovno, mě to s ním portlo to do skleníku a do také malé areny, ježiš. No, on tež, se no. Myslím odokamenoval z Petstre, takže napíšu kid z Petstre. Z Petstre. Kde je ten Milan? Já nevím, já si kopu 40 a 11. 40. Tuhle je tu bouska, že mi oblknou vlastně uši. Budu hlup. 40 a 1, jo? Jo. Takže to je tady. O, takže pojďte za mnou. Jožišmarja, nestekej se. Pojďme za lítrem. Já ty si to už Hučíte to taky tu bouřku? Jo. To mi hučí v kládě. No věci. Já vás pro vůbec neslyším přes to. Hej, ty stromy jsou drsné. Tu je pod náma jeden. A mám lát. Dobrý je to. To je drsný. Tak kam jdeme, Milane? Tady to švihnem a... Já bych to švihl někde na strom. Milane, já už bych udělal věci. Tu je, pojďme, zmlatíme ho, udělám asi... A čím, vole, mám ulechtat kostkou nebo já? A tu, ježišmarja, tak nebreč, udělám ti jeden meč kamenný. Dělej. Mám ti hodně nějaké dřevo? Ne, mám. Žudíka. Ne, už se vrací? Žudíka. Ty vole, ty to tam děláš, nebo co jo, hoď mi krumpáč, mě stačí krumpáč, nebo hoď mi obě. Prý, já ti udělám kamenný meč, vole, zase také parátko jsem dostal. Ježišmarja, kamenný, a co jsem jako? Jo, ty nemáš svůj teďka asi, že? Já, no, nemám. Tady máš, už jsem ti dal. Jsi taky štědrý člověk. No, dělej, kopej, my tě pohlídáme. Kopu. Co jsem nějaký kopač, já? Kopej, vole. Franta je můj pančo, ježišmarja, nejsem nějaký pančo. Tak a až narazíš na zlato, tak jak řekni, jo? On za ti sedí dozadu a dopředu. Jo. Dva tady... troubové zůstali na povrchu, no to umřem za chvilku, fakt. Až je tam shifta a dobré. A nevím, co nás to portlo, to jsem vůbec nepochopil ten smysl. Asi něco nového. Asi když je nás je hodně tam, nebo já nevím, tak nás to rozdělí do a nějakých pěti aren. Ale hovno, mají nějaký kit. Já vím, no ale jako oni vydrželi vyškody šlupek. Já zase jsem Batman, já budu slepý. Hej, však to stačí jenom kobl, vole, co tam kopeš? No noru. To
To si kopej doma na zahradě. Na to mám tebe. Ach jo, hoši. Hej, tam je, pozor. No volá, jak mu ulehtal tým prátka. Tak ten máš štěstí. A jo, jdeme na něho. Tak se to dělá. Dobrý. Dívej, kolik mě hliny, vole, stack a půl. A. Je, jo, jeden meč. Si postavíme barák nebo něco. Druhý meč. Já ej, my nemáme stompra, aha. Jsme se mohli něco dát nahoru. Já máme zase hovno, prokupem se až k diamantům. Čkej. My mám vyškopat. Lidejte to. Každé seru, já nejsem tady žádný... Jdeme vyklid směrem na spam. Černok, pojďte sem, tu máte krumpače, ať mi tu nebrečíte, že nemáte čím kopat. Berte to a jdeme kilit, nebo to jsou díly o hovně, celou dobu tu... Tak jdem směr na spal, ne? Asi. A ne na spal, já bych šel do píč, já bych šel na... Tak si tady na ten, jak se to jmenuje, na kompas a jdeme hledat. Pojď. Koho? SGT kola? Jo. Jo, přímo toho. On je tam, ale nahoře. Jo? No, ten jsem dělal, už tačí budku dělal, vole. Jo, tady. Tu, hej, tu. Ty má, tak tu bude řežba, kámo. Já už mám málo. On má brnění, toho musíme zabít. Oši. Au, na pomoc, už jsem v prdeli, vole. Já jsem ho zabil. Tak to není možné, vole, já jsem se otáčel, blbec. Já? Ne, mě to vykoplo. já jsem je mohl zabít, já jsem měl ironový meč a brnění. Ne. No, všichni, C2. C2. Hej, také hry mě nebaví vůbec, ježišmarja. Jenom C2, rychle. Když se mi daří, tak zase mě to vykopne. Takže... Hoši, teďka kit si dáme. Jo, kit. Takže... Jump, stomper a... Okay. Stomper, takže to, jo. Tu... No, a hoši... Spectre, to se zneviditelníš. Lumberček, no? Že máš sekirku ze začátku a forgetter, to nevím. Hoši, já bych běžel někde na okraji mapy, co vy na to? Já beru stompra, hoši. Já tež. A zakopuje se někde nahoře a dáme jim. Hej, pojďme, proč pojďme na okraji mapy. No běž. Ale to se postup... Já vím, že tam bude tamburu monstra nebo něco. Ale tak... zmenšuje se to, chápeš? Co? No ta mapa jako se pomalu zmenšuje. Fakt? Já aby vám ta... se chytli. Já vám zatrubím. Kam jedeš? Do Afriky. Dobré, já už rubu stromy, jo? Což. Já jsem 6 a minus 15. Já vidím tu. Počkej, tak já rubu stromy a vole, nic mi z toho nespadlo, jo? Není lak, hoši? Je to nějaké ty zavazované. Ty vole, tu jsou normálně desky, no co to bylo? Oni... Hej, tu jsou sami zloději, ježišmarja, oni mi všechno kradou. Vole, ty jak... Tak, já jsem to tady našel. Já tady nikoho nemůžu najít. Milan, hlasce. Říkám 22 a minus 32. Okej. Okej, kde? 32. No tu je, vole, kam běžíš? Tu je, tady stojí. Kde je ten chlap v pyžamu? Tady! Pojďte dětka, pojďte za mnou dětka. Ondo, pojď. Tak bože, tady. Stojí vedle sebe a kde je. A jsem neviditelný? Nejseš. Počkej, teďka jsi v prdeli. Jo? Teďka tě nevidím, co jsi viděl? Kde jsem? No jo, mi tady chybí kus mapy, čověče. No, on, kde jsem? Jste tady začaroval, no, no, co to je? Jak jsi udělal, Milo? Ty jsi zdal ten redstone, že? Stáhl jsem si gatě a dal jsem si je na hlavu. Hoši, to jsou bugy, ty mapy, on tady rybáří, vole. Milo, kdy mi prděl? Tadyk jsem, no. Hoši, řekněte souřadky. Ty mě vidíš, Frontou? Jo, já tě vidím, pozor, Milo. Souřadnice, hoši. Minus 38 a 11. Už to začne, Milo? Jo, dej mi meč, honem. Jste na kopcu? Až on tam. Jdem na Honzu najít. Vy jste kde, hoši? Tady budem, tady je uhlí. Koprej tady do té zdi.
Milo, dívej, tam jsem nahoře, pozor. No, seru na ně, kopej, prosím tě, on nás... Já nemám dřevo, chápeš to? No tak řeknu, já ti dám, ježišmarja, ne, mám 20. Hoši, ty jsou řadky, prosím. Říkám minus 38 a 11, jsi na tvrdý? Ježíš, jste na nějakým kopečku, nebo kde jste? Pod kopcem. Pod kopcem. Tak máš to dřevo už? Jo. Já mám semínka. To je negr zelený. Ne, já zemřu. No to je tvůj problém, máš se držet nás, chlapu. Milan, pomoz, Milan, pomoz, pomoz. Pomoz, Milan, otoč se, prosím, otočte se, hoši, hoto. Jo, a teď to umře mi, že, kvůli tobě. Díky. Jo, hej, jsem neviditelný? Jo, seš. Hej, Honzo. Běžte pryč, běžte pryč. Tu máš, zrob tam věci. Jo. To dáváš tomu pravému, ježišmarja. Zrob tam, a tam zrobí věci. A jsem stále neviditelný? Jo, seš, pořád. Dobře, takže dobře, když mi ten redstone svítí bíle, tak jsem neviditelný, dobře. Ty vole, jsem se lékl, jsem se bu, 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 bu. Nebojte se. Ej, ať nám neskočí nad hlavou, oni se nás kopou, ty vole. Nebo, já to hlídám, já to hlídám. Jo, ten troll se tam zabednil, ten hňub. Tak a co mám dělat, vole, mi to nikdo nepomáhá. Jo, tam nelez, on tě... Na to máš jedno. Já mám pecku, jo? Dobrý, Milo, mě to nezebral nic, žádnej ten hungry. No. Tak mám něco upec, toši? Milo, pozor, pozor, dívej. Milo, jsou dva žabaci nějací, kurňa. No jo. Hej, on... Dáme Milo, si stáni se, kámo. Dáme si žabí stejnka. Máte mluvit. Ten meče, kamene? Jo. Ne, já mám kameny. Já nemám. Čekej. Jo, pozor. Na? Mám nějaký strom. Já to chci konečně vyhrát. Já teď, že bych si potřeboval i nažrat, vole. Jsem dostal i pokouřit trošku. Ale ti žabaci o nás vidí, tak pojďme. Prosím vás, můžete tam kopat to železo nebo to uhlí? A říkaj to uhlí. Jste schopni to tam vykopat? Tak hlídej ty žabky. Žaby zalezly do dolů nějaký. Vole, já jsem fakt neviditelný, tak to je hustý. To můžeš kolikrát chceš? Jo. Co to je za blbost, já to chci tež. Já to chci tež jako. Já to chci tež. Františku, ty mě nevidíš, co? Já chci nějaký double mix. Ty seš u mě, já tě vidím. A už mě to prozradilo, jak to? Tak asi to chodí na chvilku, na to nevíš, že jsi celou hru neviditelný, ne? No a? Už ne. To má dobré, ale Mila, třeba když bude utíkat. Jo jo. Tak to by se mi hodilo. Hoši, tak já už mám hej, to. Tam je žabák. Kde? Tam běž ho, vidíš ho? Vidíš te? Hej, dívej, tam jich jak nasratý. Zdrejte. Tam to bude melá, dívej, tady je. Tady je ten. Jdeme na ně! Ustrovo! Jdeme na ně, mám kimono, jsem připravený fajtovat. Hej, mám to neskrachy, tak. No já už zemřu za chvíli. Neuvěříš, no. Kde já jsou ti poserové? Jsi za mnou? Jo. Kámo, on má lagy jak. Dejte mu! On má na hit, kámo, já jsem nechal na hit. Já ho chytnu, ale on mi neuteče. Vidíš to? No na hit a už si do něj praštil a stále žije, ale... Ale dívej, já ho zase chytnu. Prostě to není problém, mě neuteče nikdo. Hej. Tu je další! Bacha, jde po vás! Jo? Franto, jo, za tebou! Otoč se! Otoč se, Franto, otoč se, bojuj! Ne, já umřu, ale. Ne, Honzu zabiju. Aleluja, proč já se honím, když já mám úplně HPčka úplně v řídí? Jo, já tež. To je v prdeli. Tak hoši... A3? Hej, je to prosím tě evropský. A2. Evropský. No. E3, to zase Brazílec, ježišmarja. Máš s těma Brazilcama. To USA, Milo, zase ti to nevyšlo. Ej, taky. Já si to vezmu tež ten spolek. Hoši, pojďme někde na okraj on mapy. On dá A3 a to je USA, to je debil, vole. Hezky, A2 říkám, že jo, Honzo? Já nevím. A2 já už hraju. A vy hrajete? Já už tež hraju. A Milan? Franto, A2 je brazilský, hej, ty neumíš vybírat, ježišmarja.
Nechod na A2. Už hrajem, a ty Milan nehraješ? Ne, poté na... Ne, protože to byl evropský a ten retard. Evropský, je to brazilský, to tvoje A2. To je vymatlanej. Dobré, hoši, já jsem... poznat EU je Evropa, Br je Brazílie a... A ty potom seš, mě to vůbec nezajímá. USA, Amerika, jo? Chovej se, chovej se. Hoši, Br je Brno, vole, jste v prdeli. Tak co, hoši? C4. Hoši, to chce klid a nohy v teple. Tu a 2 minuty? No, z toho si poseru. Ale my jsme dlouho nevyhráli, jako to už mě taky to docela irituje. Jo, C4. Jsi byl neviditelný? Tak co jsi byl teda? Spekt něco. Spectre? Jo. To byly zase nervy toto. Neumíš chovat tady to. Ne, ty jsi debil a neumíš hledat mapy, ježišmarja. Si to běž najde tam A2. O, já... hledat, nebo ty jsi neschopný, prosím tě. Hoši, kde jste? To začalo. -1 a 2. Počkej, jdu pozbírat houby, jo? Kde ty co chceš? Já udělám papu. Nezačalo, ale. Jo. Jak nezačalo? On sbírá houby. Já už hraju. Ne. Hej, a... Aha, počkej, to je ty 2 minuty do startování, a už to tady drtím, vole. Klik cvak, hej, tobě říkaj quest, že, jak mi bratr. A2, to je evropský a přitom BR, vole. Jo? Brazílie. Jo, kde to máš? Pojď sem podívat a já ti to ukážu, já ti to vysvětlím po lopatku. Já mám čas. Hoši, já přijdu v trinku. A praším tě s tím po hlavě. Nebreč. Potom to možná popíš, ježišmarja. Dobrý, hlavně mi tu nebreč. Ach, kam šel Honzo? Nevím kam šel, sbírá hobby, ne? Ježišmarja. Tak to, kde jste? My jsme, kde jsme se spavili. Nevím, kde ty zase vlíci. No co, holky, ještě jste se nezabili? Já jsem na stromě. Já myslím, že jsem nasraný. Takže, a jaká je taktika teď? Vyhrát. To já se snažím od začátku. Ale to vůbec, ale vůbec nepomáhá. No tak za dlouho to začne? 8 sekund, dobrý. Já jdu za Milánem prostě. Asi to není tím, že furt chodíme za Milánem, vole. Zatím nejslabším článkem chodíme. Jo, jasně, budete si hledat mapy svoje, budete chodit na brazilská vždycké sekundy. Milan, utíkej. Minus 15 a 10. Já tě vidím, já jdu za tebou. A ty asi buguješ, tak asi, no, pojď. To se hodí. Jo, já jsem tak krásná, že je to dříví. Ty už jde odes... Já jsem furt za tebou, ale ty už asi jsi někde jinde. To jsou lagy severu, co jako, mám se posrát nebo co jako? Já už jsem tady sekal 10 dříví a nemám ani jedno, no tak to je škoda. Ještě jedno vysouřadky, prosím vás. Taky nevím, člověče. To chce klid, to chce klid. Minus 7 a minus 34. Minus 7. Kýklo vás to? Ne. Je to kýklo. A už vyním kimono. Tak Fran to musíš vydržet. Teďka musíme zjistit, který je tady slabší článek, jestli já nevím. Hej, když vás to kýkne, tak se připojte. Mně to funguje. Jo? A my hrajem. Já jsem tady s Milanem. Já vás nevidím. Já no, to zase... Minus 4 a minus 39, hledej. Mhm. 8 dřeva mám. Ten kluk má pravdu. Milan, a teďka porubej něco a já ti pohlídám, jo? Já rubu furt. To však dobře. Si tady připadám jak nějaký... barevný. Dělej, 16 teří, nechaj dostaneme zlatu. Já už jedním Milana. Ty stromy jsou luxusní, ty vole. Hej, pozor, kamo, tam nad náma Lozius mečem. A tu máš,
každý jedno dřevo. A pojďme pryč z tohle. Mám meč. Z tohle lesa pojďte pryč. Tak hejte, tu kraftovací bednu. Ty vole, taká houba. Čum na tu houbu. V ruce, ne, Miro? Hej, na tu houbu, teďka pracujete vy, já vás prvnu. Tak mi Ferry, utíkej. Houby. Hejte k ničemu, fakt. Já jsem dostal dva trotlí do týmu. Tady je ta kejvka, jak to říkáte. Malom jsem tam spadl. Máte krompač? Jste dole? A udějte krompač. On to hodí dole, je to schopný, nemárnej člověk. Já vám hodím dřevo, jo? Jo. Radši ne. A udělejte krompače. A já to zkusím přeskočit. Ne, to neskočím. Ty máš tam futra na hlavu. No právě. Jo, dobře, vidíš to? Jsem rozkakaný. A proč si třeba nepostavíš toto, no? Bo jsem vám to všechno hodil, frajeři. Máte ruky v kapsách, co? V trenýrkách. No, to nechci vědět ani. No tak hoši, já vás natačím a vy musíte robit jak černí. Já jdu sbírat. Tak mě hlavně kryjte a žádný černý nebudu. Dělej, nedostaneš. Ty vole, že tady je nějaký týpek, já ho zabiju. Jo, tady mi, Ferdo, skoč, mi skoč, dívej se. Za ním je další. Ty vole! Kolik má HP? Nevím, ale rubejte ho. Hej, dom je rubej zezadu. Já to nechápu! Ty vole, oni mají co? 30 HP? Nevím. Je po něm. Ale měl hodně polívek. To... No, asi žral polívky, tak dostával HPčka. Ano, žral polívky a má... To žere co za sekundu ty polívky? Asi jo. A ještě si dává z inventáře, ne? Na ale vydržel hodně, hovado. Jasno, to bych chtěl vidět. No. Cheaty jak svině. Okamžitě permanent, já bych se tam nesl. No, tak kurva, na co čumíš, kopej, ne? Dobře. No, ježišmarja, já jsem v týmu. Neboj, kopu. Já bych tady brečel u tohle týmu, fakt. Dobře, jdu na to. A co mám postavit? Já nevím, třeba zeď. Počkej, zlini... Honzo, pojď sem, Honzo, pojď, dělej, no? Pojď. Cer na zeď a pojď. Dělej, pojď. Jdeme zhruba. Počkej, mi se to tady kouslo, dobré. Dělej, kurva. Dobrý den. Dělej, Honza, můj Honza. Hej, slyšel jsi to? Jo, to je můj bratr, mě jim se hlás, ježišmarja. Já jsem mrtvej. Co lekl? Ty se zlekl až ti změkl, co? No nic, ukončíme to, ty už žereš, ty už nehraješ, nemáš na to... Já hraju celou dobu, ty vole. Končíme, rozlučíme se, já na to nemám jaké nervy. Má nervy. Já hraju, pojď ještě zahrát. Já nemám na to nervy. Pojď říkám. Ještě jednou, Milo. Nesmrkej. Já tady plaču. Diktuj. Musíme si říct nějakou taktiku, to tak nejde. S váma nejde, hej, tady já se snažím a... No prý, pojďte porubat, oni tam mají kamenné meče. Já se tam budu. B1, hoši, B1. No, schválně se podívám, no konečně už to můj bratr pochopil. Já to normálně vybral evropský server vybral, není možné. Že máš chytrého brachu. 30krát mu to... Tak Ferry, co jsi vybral za školu? Já? Tady, automechanika. Ale, kurňa. Ty jsi sotva zavažeš kaničku u bod a ty chceš opravovat auta? Jo, to říkám. Tak to neviděl, se citáš. Nikdy v životě neviděl auto rozebrané. To je to motor. Neví, co je to ani motor. Ale, no. Tak na co mám mít? Trulaře, ne? Pojď tam, kde my, tam budeš mít jasné, jasné. Tam řekneš na škole Milan a všichni tě budou znát. Ano. Pančeka Goslerová, aha, ty jsi kalmus, tak jo, pojď. No. Budeš mít také byla, jméno. By byla sranda aspoň. Učitelka by tě naučila. Hej, a to neviditelné sedeva jako jak, jako to mi řekni. Zmačkneš na ten redstone třeba? A že jsem nějaký redstone dostal, vole. Ach jo, no jo.
Koko. To bude dobrý, Honzo, to bude dobrý. Ty se to jednou naučíš. Když jsem měl jenom knížku blbou. A nebo co se ještě možná i nehrálo. Hej, všetci berem stompra a postavíme dobrou. Si něco nahoře. Bože, to jsou taky pitomci. Já to takhle vidím. Co postavíme? Já vás nepotřebuji. Postavíme si nějaký sloup nahoru a budeme si to tam bránit. Já vás neposlouchám, já medituju. No už začíná ty, meditátor. Tak jedem, ne? No. Zbírám se zbrala, govor, už to vidím. Tak. Jo, vidím tě. Tak berem písek? Jo. Ale ten je na hovno, ten se bude drtit, on nás bude podkopávat. Jo no, to nám je milo. To je pravda. No tak tam je hlína, tam je džungle, tak pojďme do džungle. Tam je džungle, přesně. Jo, tam je džungle, pojďme. Někdo tak sekejte stromy. Tak jo, vydělejte hlínu, jo? Já sekám stromy, jo. No, tady je nějaký... No dobré, tak chci meč a krumpa. Meč. Tak já dělám hlínu, ty dřevo. No dobré. Že oni mi černo, oni to všechno kradou, švíně. Kolik potřebujeme staku? Co nejvíc. Jste furt na stejném místě, jak jste byli, nebo jste se někde posunuli? Ne, furt na tom samém. Budeme chtě lavy, jo? Potom. Počkej, žádné lavy nevím. Ty nevíš? Počkej, já jsem na poušti teďka. Jo, tu je Milan. Tak co, Honziku, už jsi mi našel? Nebo jo, mám... neboj, klidu. Jsou řadnice. Já tě mám, vole. No máme 40 vteřin, tak to už se můžeme nějak zahrabat nahoru, ne? No a už máte ten meč pro mě? Já to dělám, já už dělám kamenné věci, Milo, rovno. Tak na co děláme tu hlínu, vole, když on to všechno dělá? Chtěli jste udělat ten sloup, třeba? Já už tu... máte taktiku a za minutu ji zapomenete. Já? Tak to je. Jerry, pojď, já ti dám hlínu a půjdem nahoru. Vy už jste jakuza, hej. Hoši, mám věci už. Víte co, u toho chlapce nechápu? No. Hej, on mi řekne, že se mu chce brutálně čurat, že to už nevydrží, no. A za minutu mi řekne, že to málem zapomněl, hej, to čurák. No ber meč a jdeme. No, tak pojďme. Ale kam? Pozor. Pojďme ho zabít. Pojďme ho zabít. Nemaj meče, sekajer. Dokud to jde, že? Jo, jednou dobrý. Jsem zabil. Ne, to je blbost, se nahně tak. Já už jsem zabil dva. Já jednoho. Dobrá víta. Lidi, viděli jste moji mintu, schoval jsem se za hlínu a hned jsem... On nemá hlínu, takže dobré. Počkej, hlídej mi prdel, jo? Pojďme, podkopej to. Hej, on mě... On mě portnul. On mě portnul. A my jsme stompeři. Ne, já jsem neviditelný. Hej, a teď mi řekni, kde mám ten redstone, vole. Ty vole, ještě, že jsem byl stomper. Já jsem nebyl stomper a přežil jsem, mi to neubralo nic. Ne, ty šulín, vole, jsi mě jebl. Sorry. Tak to jsme ho, dobře jsme ho vyjebali, ani srdíčko mi neubral. Mi tež ne, ale to jsem spadl, vole. Hej, tu jsou hluby jak hovaru, jak je to možné? Hej, ty jsi zdal bez tak stomper. Jde na to, jde na tu zebru. On má bobky, on je posranej. Jdete? Počím tady. No, honím jednoho. Ty vole, oni... Nesprávného, pozor. Hlavně ne do sebe, hej. Hej, tak vy jste mamlasové. Jdeme, za modrým. Jo, však běžím. Modrý to má jasné. Ty si mi nejdu do Hunger Body. Blbý kaktus, do prdele, kdo tady postavil. Dívej, dostal dvě. No jo. On je prostě v pasti, dívej, počkej, já ho chytnu. No, však chytej. Já umím běhat, to neumím. Já už... Nemám srdíčka, nemůžu běžet rychle. Ne? Ještě mi už, on už jde pomalu, ne? Nevím, ale... Já mu nadběhnu. Ale já už taky nemůžu utíkat. Aha, taky jsem mu nadběh. To je hajzel. Já ho jebl ještě. Ale si mi už to neutíká. Je po něm, on to bych chtěl písvu tady. Jo, no. Je on na to. Má žradlo, to je na pytel, oni mají nějaký kit na žradlo. Noši, já už nestíhám, já už jsem jak křeček. Já taky.
Já bych ho chytl, ale už mi došel hangr. No jaký chytl, kdybych. No on žere. Poslední díl toto je. Já nežeru, ježišmarja, co děláš? Kde jste? Kde jste? No za váma. Už utíkám, vyhrám Ferry. Ty dementi. Oni tam stojí, ne? Ty vole na pošti, jo. Balala. Dobré, tak on má 20 životů, co mám dělat? Ty vole, mě taky zabil, je to normální? No, serem na to, kýtři, serem na to, moje nervy. Tak jo. Ahoj. Rozlučíme se. Uvidíme se brzy zase. Mějte se fanfárově. Toto bylo o nervy toto. Ahoj. Ahoj. Tak se mějte fanfárově, ahoj.